Neukazuje mi, že máme ticho. A v čom nové to v tom? Pozri sa, koľko je hodín. Nie. Od pol 11 je tá chvíľka. Od pol 11 je tá chvíľka. No dáme čo. Pán vypísali. Chceme niekto... No tak co teda? Chceme obsidian, ja chcem obsidian. Tak co budem teda natáčet? No. Já jsem vyhodil můj kruh. Hej lidi, to jste mě zebrali moje jáky. No tak to je moja honil. Mě uletěla myš. No já už natáčím, tak. 3, 2, 1. Tak čus lidi. Dobrý den. Státi. No tak nevím, kdo tady kvíl jako slepice, ale... Slepice obecná, Mám hlad, nemáte někdo jídlo? Já ti řeknu takhle. Doma mám kopu věcí, lektvarů, zlatých jablok, ale u sebe nemám fakt nic. Já mám jenom brnko a jinak nic. Hej Melouny, ty potřebuji. Já mám akorát tagapůl obsidian. Barné stojany, kyblíky, světlici, diamantový ovinčený krumpáč, ironový krumpáč, taženičku, přesadlo, kotlíky a tak dále. Jo, tak když tak jdem na YouTube představit server, ne? Zatím. Tak já jdu rozebírat sochu svobody. Jo, my jsme to dělali, my jsme ho rozebírali, že oni tomu to neříkajte. My jsme tam nabrali obsidian, my jsme... Ale čum na to, já jdu na vzducholoď, čum na to, dívej, dívej na to, dívej. Dívej, hustý. Co se děje? Tam je cestička, tam je diamantová cestička, jdeme na výlet. Jo, rozebereme ju. Ne, jdeme na výlet! Bacha, Spiderové a Skelly. Ježišimarja, vy se jich bojíte, my tady chodíme na hon, protože v baráku nic nemáme. Já jdu tady normálně si... Hej, ale že je úplně hrozný zvuk Endermana, úplně jak když balon se vyfukuje a nafukuje. Ne, Já mám jedno srdíčko, nemáte nějaké jídlo nikdo? nemám. Já už ho vyjet, já už ho snět. Ja mám 5 melónov. Jo. Já se jdu podívat sem. Hej, zásobátor, ten má... Ne, ještě ne, ještě je to hodně cesty. Sama melounová farma. Kdo? Hej, my jsme tady v té diamantové tí normálně natáčeli to parkourový video, vole. Hej jo, já jsem prostě si stáhl parkourovou mapu z diamantu, ona byla udělaná. A já jsem to zase, jak když jsem na nějaký prostě přeskočil, tak jsem to zase... Kamarád! Hej, dívej, kamarád, jde přede mnou. On jde skletat přede mnou. Protože on jde po mně určitě. Tak. Já jsem ho totiž praštil. Moje cigaro, já jdu, normálně mě honí creep. Už se mi motá hlava. Mě honí creeper. Ako máte cesty? Mě honí creeper ze skeletonem. Skeleton trefí 3krát creepera, že já si varuji, že se neskytnu. Hej, dej mi něco na těžení, please, já nemám nic. Tak počkej. Nic, Natěžení. počkej. Já mám... Počkej. Co to sobě? Porti mě. To chceš obsidian? Ne, portni mě, co to sobě. Já se portím někomu dva. Portni. Ke mně nechoď. Ne. To se můžu portít. Hej, portni mě, please, ty vole. Já jsem pěknul všechny moje diamantové věci Prde. Ja som mal vzducholodí. Hej, co to sobě, portni mě, ty vole. Okej. No prstínka dubovýho mám. Kde to se? Ty socho svobodo, ty za to můžeš, já vím, že za to můžeš. Dneska ti zaberu krumpáč a půjdu tě dám
rozebral. Já zvolím. Ne. A ještě kladivo. A jsou kreativ, dobrý. Ne, hen jsou moje expy, pustí. Ne, nefungoval, funguje jiný ray minima. Hej, kdo se zabil s Ironovým brnkem? Já ne. Hej, kdo se tady zabil s Ironovým brnkem? No, zaberem. Já jsem to tam zabil. No tak se na mě pojďme, já jsem ti sebral nějaký věci. Já jsem měl a on čertěné i armor. No tak... Moje. Kurva. Rozeberám. Kurva. Já jsem si vlastně do mešku mohla vyletovat. Tu prdeli. Ne. Fuck, moje čertění krumpač má. On má účinnost 2, ne. Fuck, what the F? Já si jdu pro Diabloky, si tu za nové. A 40 Tyhle- jablkou. Já jsem tě sebral, počkej, já se jenom odpojím a připojím, protože mě se zasekla myš. Brnění ochrana 2. Zhodně nohavice ochrana 1. No, tam jsem si viděl. Já jdu na diamanty. Moje. Počkej, co mi chybí mě hodně věcí. O, to zůstává trezora, Ne, počkej, stůj tady, já jsem tě všechny sebral, pojď sem. Ty máš dia? Jo, pojď sem. Sem pojď, za tebou. Dve. Za tebou. Já nejsou za tebou. Ježíš, já jsem zaportul na, jak to jmenuješ? Počkat. Kdo se tady zabil s tím Ironovým brnkem, sakra? Je to neportul. Jo. Doma to diamantové, dia. Hej, chcete ty máš moje věci. Ne, ty máme já spíš. A má moje diamantové. Hej, to jsou moje? Ne, to nejsou moje. Ale Texu to bude moje. Máš ty diamantové brnění, tak to je moje. Nemám dia Já brnko. zaberal sochu. Hej, lidi, kdo zebral moje diamantové brnění? Edulastika říkal, že má diamantové brnění. Čekej. On skoro zděval dole. Tak a víc nemám. Oh shit. Uhni. Tak po mi dojde krompač. Hej, ještě nemá někdo můj enchantený diamant? Já ne. Já ne. More diamanty, rychlo. Ale mám tu kotou, mám tu 2 kocky. Budu druhý do... Jo. Budu druhý. Jo, budu druhý, to bude na 106 svobody, hustý. Já jdu na to zlato. Já jdu ukrást ty golden bloky, ještě nemáme golden. Jo, máme. Diamanty. Jo, jdu Tu na... vyrábám, já si tu vyrábám diamanty z diablokou. Oh yeah. Já fakt nechci spadnout. Já jsem málo spadl, ale že jsem Jo, mám dva zlaté. Jsem na vzducholodi. Já už tam taky. Hej, tady jsou ironový bloky. Jo, tam jsou golden bloky, co si já beru. Já jsem na 106 svobody, dívejte na ten plamen, Já co už mám. mám vzducholodí. Já už jsem tam Jo, byl tak... netrpenský, těch máme málo. Ty bláho. Ty bláho. Tady jsou taky diabloky a zlatý. Dívejte na tu sochu svobody. Já vím, já jsem se díval. Já beru, hej, tady něco v těch pecích je. Jo, tam se nic nepeče. Tam se nic... Jen jenom hoří já. Já tam selfie. Prýmima. Jo. Vezmu se mi dole. Ne, já jen. Jo, já poberu. O, kde? Hej, zlatý bloky. No.
Tak já už musím. Tak zdárno. Tak možno ještě teď podvečer dojde. Jo, čus. Škoda, že jdeš natáčený, no, tak čus. No. Je tam nejhorší chvíle odejít. Hej, on je tady ten, negr. Hej, tady dole je černý negr. Jo, kamarád. Ender Dobře. Hej, já se někomu musím portít. Je tady nahoře a teď jde po mně spíš. Sedí čorko. Kde je čorko? Hej, za tebou! Za tebou na schodech! Hej, neberte moje diamantové. Jo. Sakra, kde je jako ty? Diamant skin lovec Enderman. Jo, tady je! Uj, on proti. Jo! Enderperla! Jsi borec. Já mám taky, že skin lovec Endermanu. Já mám hlad. Hunter Enderman. Viděli jste seriál z Minecraftu Cesta do konce? Ne, já viděl Cesta smrti. Jo, Cesta smrti, to je z tu pyramidu, že? Mhm. Jo, Cesta smrti, jo, tak to se to. Ale neviděl jsem už trojku. Viděl jsem jenom, hej. A ty golden bloky, hej! To jsou moje tam, ty golden bloky, jestli jsi to našel. Já jsem to totiž se zabil, víš? Ale ne na zemi, oni tam byli moje položené. Jo, to jsou moje věci, jistě. Parkour mapa, adventure parkour. Hej, tak to byl krásný parkour. Tady jsou nějaký ty schody. Z nedru. No, těch máme hodně. My jsme našli hodně. Tak čus, já jdu dolů. Jú. Můj krumpáč. Hej, pojďme do mojeho Prdele. do našeho baráku pojďme. Já mám hlad. Náš je cool. Hej, polezte do našeho baráku, pojďněte se ke mně. Na koho? Na Henryho. Aha. A i na mě můžeš. Na Henry 62. Vím, se někdo portuje na mě? Možná to je na mě. No, portnul jsem se. Jo. Tu? Jo, sám za tebou. Toto obojí je naše, ať to vzadu, ať to na stromě. Oh. Ale to je malá chavka jenom. A tam dole ta budka, to je New Stara. Vy jste za spawnem, jo? Grifovali na tam té lodi. Jsme na ní grifovali. Já jsem tam vyčaroval jednu truhlu. Hej, Fire Fontana. Oh. Já jsem tam vyčaroval truhlu, když jsme začínali s kámošem. Hej, nechcete nějaké, já jdu dole, hej, nechcete, vole, zase drátem. Hej, nechcete nějaké lektvary? Jaký máš? Skoro všechny. Jo, hej, nechceš zlaté jablka? Mačku taky. Docela, že potřebuji. 6 koláčů, ale nakonec jsem se jde. A já jich potřebuju hodně. Musí vynásob 6x6. Oh, melouny, hustý. Jo, melony máme. Jú, maso. Ale to je dobře vymyšlený. Zažíváním. Ještě jedno golden apple, mám hlad, nebo jako nemám hlad, ale málo životů. Tak rád sežer to. Kurva, já to nemůžu sežrat. Nezráte pole tam, nenašu lední. Jaký máš lektvary, že? No skoro všechny, kromě těch jedných. My to máme ještě v podzemí. A ještě dole. My to máme normálně od nebe až k bedroku, ale to už je jenom důvod. Oh shit. Zavři tam ten trapdoor. Já mám teďka lagy. Aha.
Hrozný lagy. Jo, zavřel jsem to. Neuvěřitelný lagy. Já už to video radši ukončím, ať mi to přijmou. Co to natáčí bude?